teďka, když nad tím tady tak přemýšlím a ještě vezmu v potaz Workers and Resources, co bylo teďka nový, že jo. Další strategie. Tak mám teďka takový jako neblahý pocit, že spousta her prostě bude tak nějak zazděná, zabitá a nebude dokončena. Já jsem chtěl totiž udělat jedno video. Výborně. Já jsem chtěl udělat jedno video, který to mělo být trošku jako jiný video, to mělo být o tom, jako, jak nastává boom strategií, už jsem to měl naplánovaný nějak v únoru. Jsem měl napsaný část scénáře jako v úzovkách, prostě textu nějaký. To ze mě to tak napadlo jednou během práce, tak jsem práce šla stranou a začal jsem, napsal jsem jakože scénář, nebo ten text a ale nikdy jsem se k tomu ve výsledku pak jako nedostal zase zpátky. A ještě to furt asi je aktuální. Možná bych to mohl dokončit někdy, udělat, jenom prostě tak jako proč ne, že jo. Taková blbost, trošku jiný typ videa, než dělám normálně, no trošku hodně, ale objevuje se za poslední, nebo tenhle rok minimálně a i předchozí, si myslím, se objevilo a bude objevovat neskutečné množství strategií a podobných budovatelských her, tycoonů a všechno tohle, když to dáme takhle do jednoho pytle velkýho. A kolik já mám vůbec nezaměstnaných? Ale to množství her prostě není schopno, nebo řekněme, že v současnosti to není tak velký žánr, tak oblíbený a tak hraný žánr, i když se vrací zpátky ta popularita, je mu trošku, ale rozhodně se to nemůže prostě, nemůže to soupeřit se spoustou jiných teďka současných žánrů. Spousta třeba, jo, když si vezmeme oproti, já ne, 10 let zpátky, 15 let zpátky, 20 let zpátky, tak prostě to byl jeden z dominantních žánrů, protože spousta současně, nebo spousta žánrů, který v současnosti existuje, dřív neexistovala. Battle Royale a MMOčka a všechny možný, já vím, online střílečky, byly střílečky single player a před 20 lety, co bylo vlastně, 98, co? Nebo 99, no. Začínaly pomalu online střílečky. Masově se rozjíždět, samozřejmě měli lidi přístup k tomu, ale masově. Ale prostě spousta žánrů herních neexistovala, teďka oblíbených, a ty lidi museli něco hrát, že jo, taky. Hráli jiný žánry a teďka hrajou. Teďka prostě na ty strategie tolik jako času nezbývá a přijde mi, že spousta jich sice vzniká, protože teďka nastala jako renesance, hele už se nám to zezelenalo, nastala prostě jako renesance strategií, ale ony nebude mít pořád někdo hrát a teď tady máme spousta strategií v předběžném přístupu a podle mě jako většina z nich nebude dokončena nikdy, nebo ne v takovém tempu, jaký by si zasloužili a hráči představovali. A to je jako, to je škoda, no. Ty hry mají potenciál, ale prostě nikdy asi neuvidí pořádně jako světlo světa, nebo jako uvidí, no, ale to je to, že ona vyjde ta hra v nějakým předběžným přístupu. Lidi začnou šíleně hrát, moc jí hrajou, prostě nějaký období, týden, dva, tři, měsíc, čtvrt roku. A pak je to přestane bavit, protože vyjde jiná hra, nebo prostě jak je to nedokončený, jak tam není úplně co dělat, tak to přestanou hrát. Ale ta hra v ten moment dosáhla svého vrcholu a víc už jakoby nedosáhne. Nebude mít víc hráčů, nebude mít větší hype a boom kolem sebe a všechno. A pak jednou vyjde třeba za dva roky, za tři roky nebo za jakou dobu a ano, lidi to zase začnou hrát, ale ne v takovém množství, v jakým by si to třeba jako ty vývojáři představovali, nebo by to chtěli, nebo no hele, ty jsi moc daleko, ale jo, a to je takový, já nemám nastavený ten, že jo. No a pak ta hra teda jako vyšla a sice, ale prostě nikdo už nikoho to nezajímá víceméně. Já bych si zahrál nějakou multiplayer hru a něco jako WoWko nebo Metin, jsou to podobný žánry a navíc miluju healery. Tak teďka jako asi, tak WoWko furt žije, že jo, nějakým způsobem. Vyjde WoW Classic. Jsem teďka slyšel jako datum 18. června nebo července, což si myslím, že je fake.
jsem to slyšel jenom někde na tady v chatu na Twitchi nějakým, ale nikde jsem to nedohledal, takže si myslím, že to je fake. A těžko říct, kdy to vyjde. A přemýšlel jsem o tom, že se k tomu vrátím, jakože, nebo že si vrátím, jako, ne nějak asi zásadně, protože na to nemám čas hrát WoWko, na tož klasický WoWko, klasický WoWko, to bylo brutál, ale spíš jako, že se k tomu, že si to zastreamujem, zahrajem si to a tak dále. Z těch MMOček. Hele, z těch MMOček nevím, no. Black Desert je teďka akorát tak jako na očích hodně. Tyjo, WoW jsem hrál 6 let na ofiku, 10 let na ofiku. S přestávkama. Ale 10 let. Od roku 2005 do... No, 10 let by dávalo 2.15, ale já jsem to hrál i potom. Takže díl jako v podstatě. No, určitě díl, protože já mám achievement za 11 let. No, mám achievement za 11 let, WoWka, ale hrál jsem to o rok později, nebo na svým účtě jsem to hrál o rok později, já jsem to hrál na tátově účtě předtím. A, takže to je těch 10 let, to je to číslo, kde beru jako 10 let, protože jsem byl na tom výročí přítomen. Ale pak jsem to hrál ještě třeba dalších několik měsíců tak jako on-off. V rámci těch 3 let jsem to hrál tak... Za 3 roky, pak těch 2016, 17, 18 jsem to hrál tak čtvrt roku, řekněme. Hrozný. Od roku 2005, to ti byl jeden rok. Wow. OK, Korny, dobře. Tyjo, jeden rok. Víš co? A teď jsi mě naštval. Teď si připadám starý. Sakra. Vole, já jsem raidoval ve WoWku a on byl jeden rok. Ty kráso. Ach jo. Co máš říkat ty? To nevím, co říkáš. Co říkáš? Kolik ti je? Přišli nám lidi? 4 lidi, OK. Další 2 lidi. Hele, vejde se sem někdo? Ne, Harry ho to furt dává. Ne, tady se ten barák prostě nepostaví. Ty krása, to bydlení mě tady štve neskutečně, ale fakt. Tak, celý to tady zastavíme. Hele, co když to udělám takhle? Pomůže to tomu? Co když to udělám celý? Ale se tady fakt nepostaví ten barák. Možná protože tady to bylo dřív, hele, schválně. Zkusíme to umazat. A tady taky. Třeba to donutíme. Pochybuju. 37 na konci dubna, ajajaj. Ty hraješ déle než já žiju? Já určitě, no. A Skabon určitě taky. Co jsou první hry, které si pamatuju, ty bláho? MS-DOS. To ani už Korny nevíš, co je, co? MS-DOS. MS-DOS to byl operační systém, kde se pohyboval pomocí klávesnice v takových sloupcích, ježiš, jak to bylo. Tak byly nějaký sloupce s adresářem, že jak máš teďka složky ve Windows, tak to byly ty adresa a šipkama se tam pohyboval. Co jsem tam hrál, bylo SimCity 2000, Prince of Persia. Co jsme tam ještě měli, ty bláho? A myslím, že Warcraft jsme tam měli. A teď nevím, jestli jedničku, ale dvojku jsme měli určitě a tam myslím, že byla taky na DOS ještě. Civku 1, to jsme neměli, to jsem nehrál, to mě tehdy nebavilo. Já jsem měl dřív, když jsem byl mladší, tak jsem měl radši RTSka. Na tyhle ty turn-based, jedinou turn-based strategii, kterou jsem hrával jako mladší, byl Heroes of Might and Magic. A to jsem pařil úplně neskutečně moc. Dvojku. Teda trojku a dvojku snad trochu taky, ale to si nepamatuju. To nevím, jestli jsem hrál až zpětně. Si pamatuješ prvního Command & Conquer? Jo, tady mám někde originálku. Jsem se stěhoval, tak jsem to všechno od rodičů vzal. Kdysi a
co se nám odemklo? Jo, železný doly a tohle to teďka nechci asi. Kolik máme peněz? Peněz máme dost, hele, to je dobrý. Co jsem chtěl udělat? Rozšířit možná a udělat panský sídlo taky, další věc. A jo. A to, tam se třídily věci prostě... tam se prostě třídily věci na vyhození a já jsem říkal, že odmítám vyhazovat originálky typu Command & Conquer, Warcraft 2, co tam bylo? Heroes of Might and Magic. Ještě něco tam bylo. Fakt tyhle ty jako hodně old school věci. A moje nejoblíbenější hra z dětství je Morhun. Počkej, to si pamatuju. Nazdaruši! Morhun, sakra, to si pamatuju, to mi něco říká do prkínka. Jo, ježiš, to byly ty slepice, jasný. To jsem měl, to jsem někde měl z GameStaru nebo z ničeho. Jo, to bylo dobrý, to jsem se taky nahrál docela dost. To bylo fajn. Ježiš, ještě jsem hrál, to bylo taky z nějakýho, jak byl člověk, jak je člověk dítě a nemá peníze, tak hraje všechno možný, že jo, a dřív. Hele, vy máte neskutečný štěstí dneska, vy si nainstalujete Steam a máte tam úplně neskutečný množství her, které jsou free to play zdarma, nebo všude na internetu jsou free to play hry, to jsme neměli prostě tady. Takže vždycky, když třeba táta koupil level score nebo něco takového, tak z CDčko a tam byly nějaký plný hry sem tam a hlavně dema, takže jsem pařil prostě tohle. A občas tam byla i sekce jako free to play, jako a tam byly fakt jako, dneska by to obstálo stěží jako mobilní hra, pomalu si myslím tyhle ty věci, co tam bývaly. A já jsem hrával takovou závodní hru, prostě jedete a můžete uhýbat vlastně jenom zleva doprava v autě, to jako v noci jedete. A to je možná... To asi postavím znova, já to nechci upgradeovat. Jedete v noci a berete různý bonusy, můžete přijíždět z toho z pruhu do pruhu, že? A berete bonusy a jste jako upír, myslím, že. A teď se musíte vyhýbat česneku, křížům a sbírat, já nevím, co tam bylo, krev a nějaký stopaře a takovýhle věci, no prostě ptákovina, ty bláho, a jako bodo, nějak na body to bylo. A to mě docela bavilo. My si postavíme další panský sídlo, protože já potřebuju strašně nutně peníze. A peníze, jakoby kapacitu, co zvednout. No a to bude hnusný, takže my to uděláme takhle. A to bude drahý jako blázen, takže my budeme muset postavit ještě dalšího tesaře. Tohle bychom mohli zvednout takhle mírně. Jo, to bude hezký. Tam můžeme napojit další, zahájit stavbu. 200 prken, ty krásu, náklady na údržbu. Teoreticky tohle bych mohl pak zbourat. Ostatně jako. Ale uvidíme. Kolik máme dřeva? Hele, dřeva máme dost strašně. Potřebujeme počkej, co to je? Bobule, hele, to můžeme. Těch máme dost. Co já potřebuju? Máme 12 nádhery, tohle nemáme, ale to bych potřeboval. Pokladnice, panské sídlo. Tady nemáme vůbec žádnou nádheru, protože potřebujeme tu pevnost. A máme tady nějaký bodíky. Tady máme nádheru, ale potřebujeme víc nádhery, abychom odemkli kostel a kamennou zeď, to mě asi nezajímá. Takže tohle 100. A potřebujeme víc nádhery teda. Jo, takže pomohu lidem, že jo. Jasný. OK, dejte to nahromadit. Dík. A kolik tam máme toho? 22, fajn. Jo, a já potřebuji postavit dalšího tesaře. Jsem slepý. Ta, ne, co? Pila. Je to ani tesař, to je pila. OK. Kde máme? Tady máme pilu. To bude všechno zase koncentrovaný na jednom místě, to je takový na prd. Ale co se dá dělat, tak to postavíme zde.
Takže tak. Jak jsme na tom s lidma? Lidí je Habakuk, to znamená... Zastavujeme migraci. Stří slepice, jo, taky stáhr. A jo, jo, za nás to byla... Bojovka sehnat hry. No to, to jo. Nazar Drizde, vítej. Vítej, vítej. Mimochodem, umřel si ve Stellaris, jo? Bylo ti 100 let. Nebo něco takového, myslím, že. A teď vzpomínám na Command & Conquer v podobě návrhu a stavení budov Command & Conquer ve Space Engineers. Oh, wow. Jsem poprvé hrál u babičky na Mega Strem PC. Jediná hra, co fungovala, byl nějaký sněžný muž, co házel tuš nějaký do ledového terče. Dobrý. Ale stejně jsem vyrůstal na tom plastovém telefonu, kde byly 4 tlačítka a v rohu malý solární panel. Jedna hra s úkolem bylo vyhnout se nebo zničit asteroidy. Kdo? Já? Ne, Drizzt zemřel v Stellaris. Myslím, že. Oh shit. Musím, tohle jsme měli. Děkuji. A přestaňte to hromadit. Děkuji. Počkej, když jsme to hromadili, je tady stále jídlo? Je tady stále jídlo. Mě zajímalo, vlastně ve výsledku, jakou úplně extra funkci má to hromadění, jestli teda bychom to měli hromadit víckrát a častěji krát. Hele, přiřadíme někoho dalšího, Emílie, to už by měla bydlet tady. Jasný, Emílie tady bydlí, děkujeme. No a teď musíme čekat, až se nám to postaví další, jak aspoň můžeme povědět. Tak už se teďka ta reinkarnace a výzkum se stihl. Jo, myslím, že něco jako zásadního si stihl. To je Ježíš za 100 let, prosím tě, z toho stihl. Ale rekord si nedal. Byli tam jiní rekordmani, kterým bylo 113, 114 let. Takže... jo. Pár rekordmanů tam bylo, co se týče dlouhověkosti. A ještě žijou teda. Acer myslím, že a ještě někdo se tam užívá. A jo, víte, co bych mohl udělat? Dělníka, máme strašně málo dělníků. Harry, kde pak seš? Tady seš. To bych chtěl, tady bude výstavba, takže ty budeš dělník, Harry. Cool. To by nám mohlo trošku urychlit výstavbu. Oblečení máme teda, tohle máme. Můžeme prodávat oblečení už. Ne, až tady. Na to potřebujeme chleba. Takže budeme potřebovat tam tu sérii budov. No. To je naprd pěkně. To jsem chtěl dělat až tady. No, jak se bez toho budeme muset nějak obejít. No, takže jako tehdy to byla fuška sehnat něco nějakýho, to člověk musel spolíhat na rodiče, že? A ty hry byly drahý. Hry byly drahý a nebylo jich tolik. A v 90. letech nebo jako přelom, to jako dneska ty hry stojí v podstatě, ty velký tituly stojí, no. Řekněme, že tehdy ty, co si pamatuju, tak ty hry stály třeba 1699, jo. Bývaly jako ty větší tituly, možná byly i dražší, ale... co mi sebral? Bobule. A... což je na i dnešní dobu strašná darda. A vemte si, že... dneska jsou ty platy o dost jinde, ale cena je furt jako by stejná, takže tehdy to byl fakt brutál. A vím, že jsme měli, a to jako neexistovalo moc nějaký pirátství, ještě jako v těch dobách, kdy jsem byl fakt menší, pak už samozřejmě jako jo, to každý měl nějakýho kamaráda, který uměl, že jo, nebo každý měl nějakýho známýho nebo kamaráda, který měl známýho nebo kamaráda, který měl vypalovačku a přístup k nějakým hrám někde prostě.
Každý měl někoho takovýho, v podstatě si myslím. A takže to pak už jako, to už si pak člověk dostal k nějakým, řekněme, hrám, ale do té doby jako člověk byl odvislej na to, co asi přitáhli rodiče, že jo? A těch her nebylo tolik, takže člověk, mi přijde, že si to člověk tak nějak jako víc vážil asi, když jich nebylo tolik. Že prostě jste měli jednu hru, která vás stála hodně peněz, tak to bylo takový jako, nechci říct, že to člověk hrál z donucení, ale byla taková motivace jako si to fakt užít. Protože věděli jste, že za, že nějakou dobu další jako hru mít nebudete. Teďka prostě si koupíte hru, nainstalujete to, hrajete to 10 minut, vás to nebaví, tak to odinstalujete, dáte refund a koupíte si jinou hru. Nebo si ani nemusíte nic kupovat, že jo. Rovnou třeba free to play hry, nebo furt někdo stahuje, nebo tohle to tak. Jop. Nevím, jestli chci se rozšiřovat teďka, nebo, asi jo, proč ne. Furt to máme zdarma, což je docela dobrý. A možná bychom mohli začít i... Hele, kde jsou tyhle lidi? Tady. Jo, a tady. O to je až tady, ok, o to. Tak to si tam uží. A já bych mohl... A tady, da. Ein, zwei, Polizei, drei, vier. Vůbec fakt netuším, proč jsem to teďka začal to, ale v pořádku. Hele, tady je schovaný ten. A jo. Tady postavíme. A to jsem nechtěl zavřít. Tady dáme obytnou zónu. Tak uvidíme, jak si to tady. Jak si to tady chytne. A tady to zatím umažeme teda. Protože nechci, aby to tam nějak vznikalo, když přijdou noví lidi. A pustíme migraci. Tak. Protože Ein, zwei, Polizei byla taky pořádná vypolovačka, to je možný, no. To je ono. Skútr. Ach jo. Takže jo. Trh dokončen. Trh tady. OK. Heinrich! Já, Heinrich! Já? Schöne Marketplace. Já. Tohle bude hotový už skoro. Good. Si pamatuju, jak jsem na disketách domů nosil od kamaráda GTA 1, ty kráso. To jsi měl taky, ale nevím. Na disketách ne. Já nevím, co já si pamatuju, tak vím, že vždycky třeba na počítači prostě najednou byla nějaká hra. Jo. Že jsem tam přišel nějaký známý, nebo jako
od rodičů, že jo, někdo prostě, nebo bratranec starší, nebo tohle, a vím, že prostě pak tam ta hra, nebo ty hry byly. Takže jo, ale to jsem, to mi bylo tak kolik 9, tyvo, nevím, co takovýho. Víš, že jsem hrával tyho Diablo jedničku, pak dvojku. A Diablo, to jsem měl v té době jako omezený dost čas na hraní, jo. To jste prostě měli už hrát 2 hodiny, nebo prostě něco takového. A u Diabla je zásadní jako problém v tom, že si to nemůžete kdykoliv jako uložit, že jo, protože tam, když jste to uložili, tak se a pak jste to znova načetli, tak ty nepřátelé se resetovali, že jo? Takže ten progres byl k ničemu, takže jste museli jakoby ten progres do nějakého bodu dokončit, jo? Splnit ten quest nebo ten část toho aktu třeba nebo něco, jak to tam bylo rozdělený. A pak teda jste jako mohli jít zpátky do té vesnice a uložit si to. No a nejhorší bylo, když já jsem byl třeba těsně před koncem a už mi vypršel jako limit hraní, že jo. Neúprosné, vypni to. A já ještě chvilku už to budu mít. Následovalo cvaknutí pro dlužky a... Čau. Yep. Takže to byla docela švanda, no. To byla docela švanda a... Myslím, že tohle z to... Komu to dáme? Nám se to odemklo mimochodem, protože máme 20 nádhery, to jsme získali za to panský sídlo. Máme 11 bodíků, takže můžeme odemknout všechno. A dále si dáme asi... Asi to úplně jedno. Pomůžeme králi třeba. Nahromaďte mi bobule, tady jsem chtěl postavit, jo, to stavíme. Tak a tábor dřeborubců jsem tady chtěl postavit minimálně 2. Já myslím, že něco, co dneska jako chybí, že ty rodiče nemají vůbec tak nějak jako zájem nebo přehled o tom, co ty děti hrajou nebo co dělají, že prostě... No, tady máš mobil, tady máš tablet, tady máš počítač, hlavně mě neotravuj chvíli, já chci mít klid a dělej si tam, co chceš, jo, čau. Přesně tvůj případ, to jsi musel vstávat a stávat dřív a dohnat progres. Jo, no. A přitom prostě dneska ty děcka hrajou hry, které by ani hrát neměli, že jo. Víš, třeba GTAčko. Který pak chtějí všude možně zakazovat, protože je násilný. Ano, protože je od 18 let. A děti to nemají co hrát. A to, že to hrajou, je snad chyba rodičů, ne? Ne děti. Nebo spíš nás ostatních dospělých, kterých si to chceme zahrát. To máme dokončeno. Cool. Takže přiřadíme tady 3 lidi a uvidíme. Baptiste, ten je novej úplně, toho jsem neviděl. Edith, to je taky nová? Jasně. A Walter, též nový. Výborně. Pánové. Tady dáme po 2. Karla. Ano, Karla je tady až. Karlu tam nedáme. A tebe tam dáme, hele. Tady bych mohl dodat další obydlí. Byla by další zóna. To můžu celý spojit, proč ne, že? Teoreticky a tady by mohla být další studna třeba, ať se to tady trošku zlepší. Pamatuji, jak si tahal přes diskety
1.4 Need for Speed, asi 12 nebo 24, Need for Speed, jo. 12 nebo 24 diskety, nevím, ale něco jsem tahal na teď starších disketách. Já si pamatuju, že my jsme měli na disketě hru, to byla strategie Paranoia, se to jmenovalo, Paranoia 2. Vám mám takový pocit česká hra. A byla to strategie a la Duna. A to bylo dobrý, to mě jako docela bavilo. No. Já jsem měl tehdy rád ty, no, real-time strategie, hodně. Proč to mám furt otevřený? Protože jsem chtěl přiřadit vojáky, co? Ale to asi nebudem dělat. Ono, já nevím, jestli mi to automaticky odemkne ten quest z toho té audience, což mi přidá jako 1000 zlaťáků. Hele, máme 1900, 1000 nám to přidalo další další kapacitu. A nebo jestli ne, nebo jestli budu muset čekat, tak já nevím, uvidíme. No. No, každopádně tehdy prostě jako real time strategie to bylo moje, no. Rupert. No jo, ale Rupert a Karla bydlejí jinde, já potřebuju ty lidi, co budou bydlet tady. No, teď to tady bude vznikat, celý to zastavíme, celý to tady vybude, takhle, tak, a je to, štve. Jo, dobrá, ale já myslím si, že to takhle pro Foundation stačí, protože, ano, sledovanost Foundation klesla, ono upřímně ve Foundation už není co dělat, tohle prostě děláme furt dokola, je to samý. Budujeme, čekáme a ta hra nemá tempo, prostě ta hra má teďka v současnosti nulový tempo. A je to škoda, doufám, že se to změní, mám neblahý pocit, že se to nezmění, mám neblahý pocit, že se na tu hru vyprdnou, že to nikdy nespatří kompletní, jako, že to nikdy nebude komplet, že to nikdy nebude nějaký extra dobrý full release. Doufám, že jo, protože furt vydávají nějaký patche, ale furt jsou nějaký jako jenom, není to žádný content patch, jsou to furt jenom jako fixy bugů nějakých a tohle z toho, každý pomalu druhý, třetí den nebo něco. Uvidíme, jestli budou vydávat content patche, jako určitě, pokud jo, tak což bude jedině super, protože se k tomu samozřejmě vrátím. A budu v tom pokračovat, ale teďka už prostě to nemá smysl dál natahovat Foundation. My navíc proto ani příští týden už nebude stream z Foundation, protože příští týden hlavně vychází Tropico 6, takže to bude teďka novinka a zabere to ten čtvrteční, respektive páteční, poprvé to bude v pátek, páteční slot. Takže jo, ty bláho, já doufám, že s tím pohnu, já fakt jako, protože ta hra má pěkný potenciál, ta hra může být dobrá, ta hra může být úplně skvělý konkurent, ano, jo, ale tam je, to by museli překopat spoustu věcí, abych jako byl tak nějak spokojený s tím. A to se obávám, že to možná asi ani neudělají. A uvidíme. Každopádně Tropico, to bude teďka vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle sérii a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.